Vláda českého krále a římského císaře Karla IV. Byla dlouhá a úspěšná. Svatá říše římská, které vládl z Prahy, se rozrůstala a lid žil v míru a blahobytu. Když císař zemřel, celá říše truchlila. Na poslední cestu ho doprovázelo více než 7 000 lidí. Po císaři nastoupil na trůn vzkvétající říše jeho syn Václav IV., kterého Karel celý život k nástupnictví vychovával. Václav se ovšem moc nepotatil. Místo politiky upřednostňoval přízemnější radovánky. Václav se dokonce ani nedostavil na svou korunovaci císařem, čímž si papežovo srdce v skutku nezískal. Václav, řečený zahálčivý, neudělal valný dojem ani na říšskou šlechtu. Problémy se vršily jeden na druhý a panstvo bylo nečinností svého vládce rozhořčeno natolik, že se obrátilo s žádostí o pomoc na jeho bratra, uherského krále Zikmunda. Zikmund se rozhodl řešit věci razantně. Krále unesl, aby ho donutil odstoupit. A nastálé bezvládí se rozhodl využít k posílení své moci. Vtrhl do Čech s obrovskou armádou a začal drancovat území králových spojenců. A tady někde začíná můj příběh. Dobrý den ve spolek. Tak, začala nám služba. Nebo teda, máme jít do zbrojnice, říkal. Aspoň si to teda myslím. Otázka zní, kde to je. Vyzvedni si tady. Takže my jsme tady a musíme dotěpat až nahoru k hospodě. OK. Tak jdeme. Dnešní jablíčka pro vaše. Nevadí, to už pomůže. Pole nerodí, tu máte motiku. Pole nerodí, tu máte motiku. To je businessman. Tak. Tady je preclík. Tady je hospoda. Takže tady by to někde mělo být. Jo, tady je hospoda, takže asi tady. Ne, ještě vejš. Ještě kousek. Tady to vypadá, že ono. Švec. Aha, já jsem u ševce. Dobrý den. Jsem tu špatně. Tohle asi taky zbrojnice nebude. A tohle bude ono. Stačí sledovat týpka ve žlutočerném kroji. Zdravíčko. Poslali tě pro něco? Jo. Mám si vyzvednout výbavu. Který ty seš? Jindřich. Dál poddaný u pana Racka. Jasně. No tak pojď klidně dál. Jako doma, Jindřichu. Jestli mě paměť nešálí, tak ty máš dostat přilbici, prošívanici a obuch. To je všechno? Chceš pusinku a obejmout, nebo co? Myslím z té výstroje. Na hlídkování po městě je to dobrý až. Nebo se snad chystáš do války? No jako meč by se hodil. A asi bychom se měli oblíknout, jestli už to máme. Tak. Máme helmu. Výborně. Co máme? Myšky. Jo, máme ty nátepníky kvůli tomu luku. Co je asi lepší? Ty nátepníky? OK. Necháme si nátepník. Vyměníme tady čepec. a obušek. Sesekáme je. Tak. To bychom měli. Tohle mají zapečetěný. Tak nic, tak jdeme zase o dům dál. Kam teď? Zítra si jasně, to je turnaj. Teď jdeme asi nastoupit do práce teda. Těžko říct, kolik je hodin. No Jindro, budeš muset zapracovat na svém běhání. Tak. A kde tady nastoupíme do roboty? Asi u toho kostela. Tak, kam teď? Máme jít dovnitř? Budiž vám země lehká. Bůh nám žehnej. Aha. Bůh s tebou. Vysvoboď nás ode všeho zlého. Panoslavná a požehná. Amen. Vodovo, vo rodinu, vo živobytí, slitujte se, lidičky. Ne, to jsem nechtěl. Questy, hlídka. Nastup odpoledne 11 až 19 se Slavíkem na hlídku. Kolik je asi tak hodin? 11. Jsem tu správně. Skoro, teda až za hodinu. Ty jsi stráž. Počkáme tu hodinu. Čau, pacholku. A strážní Slavík. Zdravím. Zdravím. Jsem Jindřich. Máme spolu dneska hlídkovat. Jdeš brzo. Sejdem se po obědě dole u kostela, jasný? No, oběd byl ve 12. Tak. Co teď? Vybavenej, koukám seš. Samo sebou. Já jsem Slavík. Nejseš ten, co ho přivezla mlynářka na trakaři. Tereza? Jo, zachránila mě. Přivedla hejtmana Boska a jeho rytíře. Pro ní všecka čest. Má koule větší než lec, který chlap. Řekni, jak se si onu vděčil? Poděkoval jsem jí. Není to trochu málo? Zajdi za ní, až budeš mít čas. A jak ses odsnul ve službách pana Richtáře? Chci sloužit panu Rackovi. Chci vstoupit do služeb pana Racka, ale prej se musím otrkat. Tak to tě pan Racek bere nezvykle vážně, že ti tohle vůbec dovolil. Toho si vaš, chlapče. Tak pojď, Jindro, oblídneme město a večer pohlídáme šenk, aby večer včas zavřel. Jasně. A nezapomeň, že tě mám proklepnout a když dá Bůh, něco ji naučit. Takže jakýkoliv věci budeš řešit ty sám. Já tě budu jenom hlídat a dávat bacha. Tak pojď. No, výborný. Tohle je náš kostel svatýho Matouše. Hezký. Jak dlouho tu stojí? ale není to jenom dům páně, ale zároveň i hrobka pánů z Lipé. Mhm. Dík za info. Hrobník bydlí hned tady za rohem a farář taky. A náš farář? O služebnicích páně jenom dobře. Chápu. Takže je to debil. A tohle je naše rychta. Velká, co? Bydlí tam rychtář s pakolkama. A majstr protonotarius písař. Taky je tam šatlava. S trochou štěstí se tam nepodíváš. Ani jako strážnej. Máme dokonce i kata, ale ten nepřebývá ve městě. To by se totiž neslušelo. Bydlí za potokem při Šibeničním vrchu. Jo, tam už jsem byl. Tenhle pranýř je novej, z podzima. A už na něm hnili dva. Tady bydlí mečíř. Jo, tamhle dole. Aha, vidím. Co se to tu sakra zase děje? Běž to omrknout. Tady tě nechci. Nebo ti je snad tamto hnojiště malý? Co tady vy dva hlučíte? Hned s tím přestaňte. Konečně se mě taky někdo zastane. Tahle špína si vzala do hlavy. Jmenuju se Jana. To je mi fuk, jak říkám. Tahle pakáž si vzala do hlavy, že mi bude smrdět před kšeftem. Chci, aby si ji vyhnal. Moment, takže co tady máme? Proč ti vadí zbrojíř? Jasně, Jano, musíš žebrat zrovna tady, to se říkáš křesťan. Vyhnat žebračku, měl bys jí tu nechat zbrojíři, vyřešte si to sami. Proč mu vadí, prostě se ptáme. Proč ti tu vadí? Tohle je můj krám a nenechám si tu vysedávat žebrotu. Ať si dřepne třeba do prostřed rynku. Tam nikomu překážet nebude a lidí tam chodí habaděj. Tomu říkáš soucit s potřebnejma? Cože? Máš vůbec tušení, kolik jsem rozdal almužen? Včera dokonce týhletý darmožroutce. Je to pravda? Možná vím, možná ne. Tak vyžebral jsi něco nebo ne? Jo. Tak jenom bude pěkná kráva. A bylo to od zbrojíře? Já nevím. A i kdyby, tak včera není dnes. Chci říct, že jíst se musí každý den. To je pravda. Kam tím pro boha míříš? Já, ať si najde práci, vole. Složme se tady na bohu Janu, ani hovno. Janě bys měl něco dát. Včera jsem jí hodil půl groše a dneska mě tu kazí kšeft. Proč bych jí měl pro boha něco dávat? Se snad pomátne? Přece nechceš před celým městem vypadat jako nelida. Ne, to rozhodně ne. Tak vidíš, stačí pár drobáků a hned bude lepší pověst. Pro pána boha. Tu máš. A už jsem neles. Děkuju. No vidíš, ani to nebolelo. A je to. Já vím, že tě bude nenávidět, ale zachoval se správně. Něco bych docela snět. Jo no, já taky. Ale co už, Jindro, jsme v robotě. Tady teďka bydlejí tví sousedí. Je obída. Ale panu Hanušovi byste měli děkovat, protože bejt to na lidech, nechaj zavřenou bránu. Lidi jsou na něj trochu naštvaný. Někteří dokonce začali volat potom, aby už konečně přenechal panství mladému panu Ptáčkovi. Otec pana Jana, pan Ješek, pámu mu dej klid, ho měl až na starý kolena a pak se odporoučel. Nejdřív na Moravu a pak na věčnost. Než Ptáček dospěje, spravuje mu panství právě pan Hanuš. Jsou nějak pokrevně zpřízněný, společný prapraděda nebo tak. Už se pomalu blíží chvíle, kdy mu předá majetek. Tyhle věci často končí sporem, tak doufám, že nám se to vyhne. Se na to proběhne Lace. Kam jdeme teď? A pejsek. Ahoj, já fane. Proč stojíme? Ty to moc nekecáš. Tenhle plac vypadá o trzích o moc líp. Sjede se tu vždycky celý okolí a je tu plno. A kdy ty trhy budou? Jinak tu máme krám pekaře a toho bláznivého kupce Prudu. Pruda má pěknou dceru, ale k nelibosti místních mladých ji drží pěkně zkrátka. Slyšel jsem, že ji dokonce přes den zamyká doma. No, chudák. Ale asi to bude fakt šťabajízna. Počkej, vidíš toho zmetka? No ty vole, já mu ukážu. Já vůbec nevím na koho. Je tady nějakého žebráka. Jak se ti tu dřepí? Almužničku, pane. Za koho mě máš? Jseš blbej nebo drzej? Co se děje? Takže blbej. Tady nemáš co žebrat. Takže vstyk a hybaj do hajzlu. Komu tu překáží? Mně, nám, všem. Kdyby tě tu viděl pan Hanuš, bylo by zlé. No jo, teď já už jdu. Žebrota mrzká. Podáš jim ruku a oni ti ji uhryznou. Jasně se řeklo, že žebrat se bude u kostela. Tady po pravé straně je jedna knajpa. Celkem slušná, ale tam teď nejdem. Půjdem do té ubrány. Jo, a teď to tady krosíme. Chápu. To je docela pohodiška práce, ne? Bej takový měšťák. Pojď, zajdeme na dvůr. Na který? Asi před nás teda. OK. Nové místo hnízdo. Jo, tamhle. Tady je kovárna. S kovářem je to teď trochu zamotaný, ale jeho učeň ho docela obstojně zastoupí. Ty jsi taky kovář, jsem slyšel. Jo, kdyby něco, tak byste mu pomohli, ne? My? Co? Tvůj mistr, nebo u koho seš v učení? My. Co je, synku? Mistra mi dělal táta. Zabili ho ve Skalici. Aha, promiň, to je mi líto. Díky, to mě taky. Taky mi nedávno umřel táta. Sešel teda věkem. Nechci to srovnávat, ale znám to. Sešel věkem, do prdele. No nic, budíš mužem lehká. Oběma. A gambléři. Ratajský panství je velký. Začíná tady kolem Ratají a jde pak podél Sázavy až ke Kuchelnici. Pak Šibeniční vrch, spousta sedláckých samot v okolí, Neuhov, Prchojedy. Maštalena Neuhov uspravuje smil. Zdaleka nejlepší Hanušův člověk. Je to trochu nepřehledný, jako všude. Tu máš tuhle pána, tuhle výjimku, tamhle právo, výjimku z výjimky, tuhle se něco spravuje na půl. Nakonec, aby se v tom prase vyznalo. To teda. Ta věž byla poloviční, když jsem byl capart. Pán ji nechal rozšířit a udělal z ní zbrojnici. Takže tady žiješ celý život. Tak si najdi nějakou práci. Hele, žebrat se má prý u kostela. A čuňa. Lidičky, nenechte nebožačku ohladu. Všechno, co jsem měla, mi vzal Zikmund. Ta bestie je bezbožná, mějte se. Tak co, Beneši, jak to jde? Ale dobrý, Slavíku, dneska je klid. Dobře. A kde je vlastně Mojmír? Neměl tu být dneska s tebou? No, zatím se neukázal. Tak, on se neukázal. A kde pak by asi tak mohl být? No to já nevím. Tak ty to nevíš. Tak já ti něco povím. Až se rychtář dozví, že Mojmír fláká službu, bude mít pěkný průser. A to bys jako jeho kamarád nechtěl, že? Ne. Bude lepší, když to vyřeším já a rychtář se nic nedoví. To asi jo. Tak kde je? V krčmě. Měl žízeň, tak... Tak si skočil na jedno. To známe. Pojď, Jindro, jdem pro toho flákače. A ty mu koukej příště domluvit. Co jen můžete postrádat. Jo, my běžíme. Ten hajzovo žralej, kde je? Co děláš, kurva, tady, když máš být na bráně? Okamžitě se seber a padej k bráně. Já... Bez keců, dělej. Máš kliku, že jsem to zjistil já, a ne rychtář nebo Bernard. Marš! Pojď sem, Jindro. Dáme si pivko. Chápu. Tu máš. Ten mi nadzved Mandle. Mám hlad, tak bych něco takový. Nemáme se spíš hlídkovat, než chlastat? Ukázněnost sama. Ale neboj, stráž má nárok na pauzu. Výjima těch na bráně a na věžích. Ale nechme toho. Nebudu si tím kazit den. Poslyš, když už tu sedíme, co si takhle zahrát? Jo, jasně, proč ne? Tak jak se to hraje? Tak se předveď. Tady a ať ti chutná. Asi mám označovat ty největší, ne? Ježiš, to je komplikovaný. 1 je za 100 bodů, 5 je za 50. Jsou za 1000. Celkový počet 6, 5, 4, 3, 2, 1 je za 15 bodů. 6, 5, 4, ale nemám 3. OK, chápu, chápu. Takže tohle to mám za 5 kilo. 3 stejná čísla jsou za 100 bodů vynásobeno hodnotou čísla. Aha, chápu, chápu. Tak snad mi to půjde. Můžu to označit? Jo, můžu. Takže 3 stejná čísla. A F-ko, to skorovatá házet znovu. Asi to vyberu všechno, ne? Smůla. Jaj. Měl jsem ukončit kolo. Ne pokoušet štěstí dál. Takhle. Teď ty. Už tomu asi rozumím. Vyberu takhle z 6 a dám... Počkej, já nemůžu... Jo, musím vybrat asi 2, to je jedno, tak si necháme tohle a dám kvéčko a budu mít 100 bodů. Jo, chápu. Jo, to hraje snad. Konec. On už má 1100 pade. 3 stejné čísla. Tak. A nic zase. Sakra. Na kostky mi moc nejdou. To půjde. Konečně výhra. To jak to udělal? A teď jedna věc a máme padla. Zazvonit konec dne a zavřít hospody. Není na to trochu brzo? Nevím, jak jste to měli u vás, ale tady se zavírá touhle dobou. Samozřejmě kromě trhů a velkých svátků. To se nezavírá vůbec. Aha. A mám jít zazvonit? Hodnej kluk. Zvon visí venku na rychtě. Zazvoň 3krát a pak zaběhni do hospody u rynku a ujisti se, že krčmář zavře. Jasně. Abych nezapomněl, je tu zakázaný chodit po setmění bez světla. Na, tady máš. Jo, já jednu louč mám, kámo, ale... Tak. Nasadit. A jdeme. Zazvoň na zvon. Říkal, že dole na rychtě je zvon. Kde máš světlo? Nemáte světlo, paní. Ty taky nemáš světlo. No jo, a mám to rád. Snad bude někdy nějaký gulášek. Tak a kde tu máte ten zvon? Tady. Tak, 3krát zazvoníme. Tak. A teď jdeme zavřít krčmu. Smilujte se nad nešťastníkem. Nemáš světlo, chlape. Pijme chlapci, bílé víno. Tak, a tady zařídíme zavření hospody. No a kanovník od svatého Václava Foloumouci byl tak ožralý, že vyvedl na rynek prase, osedlal ho a vyjel Litovelskou branou ven z města. To byl samozřejmě průser. Takže jsme ještě s panem Petrem vyjeli pana kanovníka a jeho prase hledat. A našli jste ho? To prase? No jasně, ho bylo si v chlívku kousek za Křilovem a na hlavě mělo tonzuru. 4nohý prase jsme nenačli, ale pan kanovník si ustlal v prasečím chlívku. Brána k bráně se dá. A zdá se, že to platí i pro svině a preláty. Přípitek, pánové, na svině a preláty. Požehnány budíš jejich špeky. Nerad ruším, pane Ptáčku, ale... Ale co? Chceš se k nám snad přidat, nebo si nám přišel zaplatit rundu? My se sedlákama nepijeme. Tady nejsme u vás na vesnici, křupánečku. Ne, pane, už odzvonilo. Hospoda se zavírá. Dokud tady sedím i já, tak se nic zavírat nebude. Jestli je to všechno, tak zmiz. Zbláznil ses, chlapče. Nemůžeš jít proti panu Ptáčkovi. Je znětlivý jako trout. Bejt tebou. Vypařím se, než se nasere. Rychtář mi nakázal zavřít hospodu v řádnou hodinu. aby nikdo nerušil noční klid. Rychtář? Ten mi tak akorát může políbit řiď. Snad si nezapomněl, kdo je na Ratajích právoplatným pánem. Nezapomněl. Pan Hanuš. Ale Hanuš tu není? Nebo se nám tu snad schovává pod stolem? No, tak na tom, co chce, sejde jako na prdu ve vichřici. A na povel to tu má, jenom dokud já nedospěju. Což se zjevně ještě nestalo. A dost. Takhle se mnou mluvit nebudeš. Jsem šlechtic. No tak pánové, přece se to nebudete prát. No to teda budeme. Tenhle vidlák potřebuje ukázat, kde je jeho místo. Takže my fakt budeme boxovat. Ale no tak, ptáčku. Sakra! Nešetřte, pane! Toho naučí povyšovat se na šlechtice. Jen mu dej, pane ptáčku. Je ožralý Jindro. Pome. Trestej toho pana! Krucifix, co se to tady u Krista děje? Bude to? Odpovězte, sakra! Tenhle neurzej drn mě urazil. Musel jsem mu dát lekci. Že se s ním válíš, bahni jako prase? No to je opravdu jednání hodný šlachtice. Pane Hanuši, rychtář mi nakázal... Ticho! Drž zobák a děkuj všem svatým, že seš Rackův chráněnec. To se snad pomát? Stáhnout ruku na šlechtice? A ty, Jane, kolikrát jsem ti říkal, že pít s poddanejma je možná dobrý pro jejich morálku, ale tobě to nad si nepřidá. Pořád jen chlastáš a proháníš sukně. Proti tomu bych možná nic neměl, ale na svoje povinnosti totálně kašleš. A teď můžeme názorně vidět, kam to vede. Zítra mě doprovodíš na slyšení. Přijedou nějaký zemani, kteří mě požádali o rozsudek. To pro tebe bude lekce. Chtěl jsem jet na lov, ale když myslíš, že poslouchání starožských litanií mě něčemu naučí, tak prosím. Aha, tak mladý pán chtěl jet na lov. Tak víš co? Pojedeš. Opravdu? Samozřejmě. Dopak jsem já, abych mladýmu panu Ptáčkovi upíral jeho honitbu. A tady Jindřicha si sebou vezmeš jako páže. Jeho? Ani náhodou. Uděláš, co jsem řekl. Aspoň se naučíš, jaký je to víc lidi a ne se s nimi jenom ožírat a rvát. A teď mě padej z očí. Pane, mám povinnosti k panu Richtáři. Už nemáš. Teď máš povinnosti k panu Ptáčkovi. Je čas, aby ses naučil, jak se chovat v přítomnosti šlechtice. Jdeme a zkažte kuchařům, že by z toho cestování vyhládlo. Sakra, mám hlad. No tak, krčmu bychom zavřeli. No, snad to aspoň chvilku vydrží uklizený. Snad jo, mají mladá paní. Kde bych tady mohl složit kosti? Pane bože! Co je tohle? Sedí se s ptáčkem za svítání. Kolik máme peněz? Můžeme si v tom hostinci koupit nějaký pokoj? 174. Já se zeptám té paní. Nebo hospodskýho. Dobrý den, co bys rád? Pokoj. A ten tady nenabízíš. Hej, kde máš světlo? V noci se tu nemůžeš bez světla procházet. Polip mi prdel, vole. Schovej tu zbraň, než se někomu něco stane. Já hledám to světlo. Ale nemám moje kviplí. Tak. Tady přece musí být někde něco, že můžeme... Nová aktivita. Co je nová aktivita? Tábor. Tak se vyspíme zase na zemi. Co už? Představ si to, dneska se mi zase zlomila loukoť. Ale už začala noc, jděte domů. Tak. Jindro, běžíš z kopce, nemůžeš také funět. Tak. To vede i někam dolů. Hele, jídlo, výborně. Tak se najíme. Počkej, já tady chtěl spát, neležet. Tak. A krásně se tu vyspíme. Dáme si to hezky 8 hodin, ať jsme krásně vyspalí. No, už mě vlastně dovodí. Proč tady nemůžu spát? Lehni. Spíme. Co ty tu chceš? Tohle není hostinec. Padej pryč. Hele. Já si tu prostě jako... Ježišku, než... No tak to je. Takže si přežil. Ty jsi ale všímavej. Pořád mi dlužíš, nezapomněl jsem. Nedlužil jsem tobě, ale Fotrovi a ten prdí do líny. Takže odpál. No tak. Vážně mě chceš naštvat? Přijde ti to rozumný? To nechci. Dobře, dlužím ti to. A co s tím mám jako dělat? Myslíš, že si na mě něco vemeš? Koukni, jak na tom jsem. Ale možná bych ti mohl říct, kde jsou nějaký prachy. Když mi teda ten můj dluh odpustíš. Tak povídej. Dobrá. Tak povídej. Ne. Nejdřív dej slovo, že po mně už nebudeš nic chtít. No sám. Dobře. Tak mluv. Když jsme utíkali ze Skalice, tak jsem něco zaslech. Nevím, kdo to říkal, je skoro zázrak, že jsem vůbec něco slyšel. Každopádně někdo si schoval velkou sumičku pod holubníkem. Pod holubníkem? A to je celý? Víc nevím. A kolik holubníků tak ve Skalici mohlo být? Jestli si tam zpátky troufneš, tak to najdeš. Dobře, uvidíme. No, super, máme poklad. Ruci. Chtělo by to sehnat nějakou postel. Tady mě furt někdo budí. Já potřebuju spát, zítra jdu na lov s panem Ptáčkem. Já si myslím, že tady byl dřív nějaký nocleh. No, zkusíme se tam dostat. Šup. No, výborně, postel. Snad mě nikdo nezbudí. Tak. A jedem.